Dnes jsem si pro vás připravila recept na nepečený cheesecake s žervé a ovesnými sušenkami. Na cheesecake budete potřebovat sušenky Zuzanky, žervé, tvaroh, rozehřátou bílou čokoládu a zhruba tak jednu lžičku cukru. Takže já než začnu, nadrobím si ručně sušenky na hrubo do mísy. Sušenky můžete nadrobit třeba tak, že si vezmete váleček a válečkem je na pracovní ploše přejedete a ty sušenky se vám taky takhle hezky nadrobí. Dám na pánvičku máslo, které si rozehřeju. Máslo je potřeba jenom rozehřát, není potřeba ho nijak smažit, takže já už teď můžu přisypat sušenky. Smíchám je s máslem a přidám trochu vody. Takže promíchám, aby se máslo hezky vsáklo do sušenek. Takže takhle to úplně stačí, sušenky není potřeba pražit, takže jenom zahřát, aby se máslo vsáklo. Tak, stáhnu z ohně. Mám tady připravenou formu, která je rozebírací. Na dně a na okrajích mám pečící papír. Tak, sušenky přesypu do formy a rozprostřu po celé ploše. Teď si vezmu lžíci a ty sušenky pořádně utlačím, aby vzniklo takové tuší těsto. Takže začnu takhle od okrajů. Ještě pořádně utlačím střed, aby to hezky drželo pohromadě. Dám na stranu a připravím si krém. Žervé si přendám do robota. Žervé přidám tvaroh. A přidám jednu lžíci cukru. Takže jednu takovou plochou lžíci. A smíchám dohromady. Není potřeba to šlehat příliš dlouho, stačí jenom, když se cukr spojí s žervé, protože já teďka přidám bílou čokoládu a vyšlehám hezky hladký krém. Mám smícháno. Krém teď přendám na těsto. Ještě zamíchám. Rozprostřu po celé ploše. Tak a dám do lednice stuhnout. Cheesecake mi hezky stuhnul a já ho teďka nakonec dozdobím. Nasekám si lískové oříšky v mléčné čokoládě na takové menší hrubé kousky. Tak je k tomu potřeba ostrý nůž. Do pečícího papíru jsem vystřihla takové srdíčko. Položím ho na prostředek cheesecakeu. Takhle hezky pečící papír přilepím. Na sítko si dám trochu kaká. Pomocí kaká udělám takové hezké srdíčko. Teď je potřeba opatrně ten pečící papír sundat. Odlepím okraje. Takže srdíčko máme uprostřed a teď kolem dokola nasypu posekané oříšky. Poslední oříšek. Cheesecake teď vyndám z formy, předám ho na podnos a můžu servírovat. Já mám hotovo. Věřím, že tenhle cheesecake je skvělou alternativou, jak překvapit maminku ke dni matek. Přeji dobrou chuť.